lidi, to vás u dalšího videa, dneska to je Minecraft, tento tvořba a řekneme si něco o včelách. Kámo, ustal si už. Navište včela. Čela. Není to, nebojte, není to moc. Je to jedna pan. 1.15, prsa a čestka. Takže tady máte čelu a je zvětlo toto. Takže spavnete čelu. A tady jí dáte toto. Ona najde med a ona se tam schová. Takže oni jsou asi slabí. Furt nic. teda lidi, tak to je něco v čelách. Takže něco je tu, tam se, já vám něco řeknu. Je tu, jsou tu lišky, pandy, delfíni, ryby a včely. A jsou tu různé nové věci. Jinak klasický všechno. Takže, víte, jak se jmenuji na YouTube? To je nejsou. Šest. TV. Ta. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr a zvoníček, aby vám žádné video neuniklo. Takže, čau!